motivovat a inspirovat ke cvičení. Chci taky ukázat něco od sebe, chci ukázat, jak cvičím, jak probíhá můj tréninkový plán, takže doufám, že se vám to bude líbit a doufám, že vás to nějakým způsobem inspiruje, protože to je to hlavní. Tak jo, užijte si video a jdeme na to. OK, takže taková klasika, normálně prostě přítahy, počítejte s tím, že už jsem se ale protáhl, takže už jsem rozehřátej, už se mi vlastně nemůže nic stát, takže na to pamatujte a pokud to budete zkoušet, tak to udělejte taky. A taky dělám to, že dojíždím do své opakování, prostě když mi zbývá 10 opakování, tak když se cítím, že skončím třeba na 8, tak si třeba pomůžu, abych byl do těch 10, protože to pak pomáhá k tomu selhání, když se chcete dostat, takže určitě doporučuji to prostě dojet do konce. Průměrnou snahu o to udělat stojku. Většinou mi to trvá několik pokusů, než se do toho vlastně dostanu, než vlastně udělám tu stojku, kterou vlastně chci udělat. A většinou to trvá mnohem díl, většinou hodně padám a je důležitý si hlídat zápěstí. Mně se zatím jako nic nestalo, díky bohu. A je důležitý taky mít tu trpělivost v tom, protože hodně se často stává mi, že prostě občas mi rupnou nervy kvůli tomu, protože prostě to nejde a fakt mě to sere, takže občas se to stává, je důležitý mít tu trpělivost. Podstata tohohle cviku je to, že se snažíte mít rovnou to své tělo, protože to je vlastně ta nejtěžší část toho, že se snažíte vlastně dělat, jakože děláte normální klik, snažíte se být v té póze, jakože děláte normální klik, ale přitom vlastně máte to tělo vlastně děláte na jedné ruce jenom, takže tělo máte v rovině a používáte jenom jednu ruku, což je vlastně ta nejtěžší část na tom, je to strašně náročný na břicho a taky na ruce. Čekaj.
budu to tady dělat na hraně, takže doufám, že nespadnu. Ale pokud to zvládnu, tak to bude stát za to, takže držte palce. Takže mám ranní běh, 3 kiláky, vždycky 7 hodin ráno, aby to byla sranda. Takže to je další moje oblíbená věc, kterou bych nemoc chtěl dělat. Další věc, která je součástí mého tréninku a je to další věc, kterou by normálně lidi nedělali, pač je to docela šílený, takže říká se to moje snídaně, pač moje snídaně má přes 500 gramů. Tohle zrovna je docela malá snídaně, ale normálně může mít klidně kilo. Teďka jsem docvičil, byla sranda, ale prostě už jsem se cítil docela unavený. A hlavně, když to prostě nejde, tak je to vlastně jedna z věcí, kterou mám strašně rád na kalistenice a vlastně to nenávidím. Že člověk prostě, aby to mohl zvládnout, tak musí jako cvičit strašně dlouho, aby prostě dokázal tím tělem prostě ty věci. A ten čas se prostě furt nasčítává a pořád to tam jako není. Pořád prostě to nejde, pořád je něco blbě. A tady v tenhle moment je strašně jako důležitý a proto to vlastně strašně mě to sere, že mi to nejde. Ale přitom prostě vím, že kvůli tomu to prostě nemůže dělat každý, nebo prostě každý nemá to odhodlání to dělat, protože je to prostě strašně o nervy. A takže nejdůležitější na kalistenice je prostě mít ty nervy s tím, protože prostě ty cviky ti budou trvat prostě roky, víc let prostě. A ve výsledku pak ten výsledek je jako mnohem krásnější, ale jako ta bolest během toho je strašně velká a ne vždycky to prostě jde vydržet. Občas mám s tím problémy prostě, že se mi fakt nechce a to, abych se do toho kousnul, tak prostě se musím strašně dlouho přemlouvat, jako fakt neuvěřitelně dlouho. A ještě k tomu, když mi ty tréninky jako trvají tak dlouho, tak vědět, že mi to jako prostě nepůjde a ještě navíc to bude trvat takhle dlouho, tak to člověk prostě musí strašně jako, to musí prostě vypnout tenhle fakt, protože jinak jako já bych třeba nevyšel ani kdybych jako věděl, jako kdybych se soustředil na to, že tam prostě nedojdu, tak bych se na to prostě vykašlal. To prostě, to pak už nemá pointu. Musíš prostě, pokud něco člověk chce, tak nesmí přemýšlet, že ta cesta bude bolet, ale prostě to udělat. Vědět, že prostě seš teď a tady a ten krok prostě uděláš, ten cvik uděláš, doděláš prostě a že máš ještě před sebou jenom jeden další cvik, to člověk jako, to už člověkovi prostě ta hlava unese, ale říkat si, že to trvá tak dlouho a všechno tohle, tak je strašně na hovno, takže zároveň vám říkám, že proč mám rád kalisteniku plus radu, kterou byste si taky mohli vzít, protože určitě máte nějaké věci, které prostě nechcete dělat a hlavně je to jako běh na dlouhou trať, takže určitě se nebojte tohle použít, protože vám to strašně jako ulehčí to dělání, ten pocit toho, že se vám to nechce dělat, se strašně zmenší, takže doporučuji. Věřím, že se někomu z vás to video bude hodit, že někomu pomůže to, co jsem říkal, že někoho inspiruju novýma cvikama, něčím prostě v rámci toho cvičení. Taky bych chtěl říct, že celkově prostě já už jsem na to docela navyklý na svůj styl, takže už jak v rámci toho, že jím hodně prostě nebo jako cvičím hodně často, takže to není pro začátečníky, takže pokud jste začátečníci, tak bych určitě doporučil začít nějak lehčej. Tohle je spíš, když si říkáte, že chcete mít prostě nějakou challenge, že to chcete vyzkoušet, že byste mohli jako, že chcete něco nového,
tak to vám určitě doporučuji, jestli chcete něco vyzkoušet. Taky určitě doporučuji se soustředit prostě na tu hlavu, že když máte nějaké věci, které potřebujete dělat a je to pro vás nějakým způsobem těžký, tak prostě soustředit se na ten cíl, jako nesoustředit se, že to je nepříjemný a dostat se tomu, takže vlastně díky tomu se dostanete mnohem dál, takže doporučuji prostě cvičit jak hlavu, tak tělo a no a to klape, no.